Já si myslím, že ty výsledky by byly podobné jako v práci s druhýma psychedelikama, jenomže rychlejší, efektivnější. Tam se vidí spousta velice zajímavých výsledků. Třeba lidi můžou se zbavit spousty agrese, agresivních, negativních pocitů. Vyvíjí se stav hlubokého spojení s lidma, s lidstvem, takové překročení těch hranic, ať se jedná o rasové rozdíly nebo sexuální rozdíly nebo národnostní, politické rozdíly. Takový pocit spirituality, která je mystická, která není vázaná na nějaký organizovaný náboženství. Je univerzální, jako vše obsahující, vše zahrnující. Není zapotřebí tam lidi učit ekologii. Po těch zážitcích, těch transpersonálních zážitcích, lidi mají pocit ty hluboké spojitosti s přírodou, jak hluboce závisíme na přírodě a že není možné, abychom poškodili nějakým způsobem přírodu bez toho, abychom poškodili sebe.